Urania uvádí. Kouzelné příběhy tří vlčích mláďat a jejich přítele, kterým je starý, moudrý býk Tatonka. Společně putují přírodou a zažívají neuvěřitelná dobrodružství. Tatonka. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Hugo a skateboard. Výborně, máme všechno, co potřebujeme. Pytle s cementem, barvu a ostatní je na místě. Dobře, Bořku, připraven k odjezdu. Připravena, Bořku. Připraven, Bořku, to si zaválím. Skvěle, jdeme na to, parto. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No snad. Tak zatím. Ahoj, Václave! Dobré ráno, Bořku. Jú, ty jedou rychle. Proč ty takhle rychle nejezdíš, Václave? Protože jsem traktor, Hugo. Kdybys jezdil tak rychle jako oni, byl bych, Hugo, super rychlý strašák. Tak pojď, Hugo, půjdeme k panu Okurkovi recyklovat. Šlápni na plyn, rychlost, to je zábava. Hugo, teď můžeš vyložit ten odpad z mého valníku do kontejnerů. Juhu! Ha, ha, ha. Hugo, takhle se to nedělá. Já to tak dělám. Plechovky patří do tohoto kontejneru a láhve do tamhle toho. Tenhle, tamhle ten, všechno je to odpad váš, jo. Hugo. Tak dobře, dobře, už jdu, no tak... Plechovky semhle a láhve semhle. A co s touhle pánví, kam patří? Myslím, že tamhle. Aha, dobře. Je, a co je to? Je, podívej na to! Máme ty věci tady odložit a nevytahovat ven. To nejsou jen věci, Vášo, to jsou taky kola. Pro mě je to jen odpad. Aha, už nikdy nebudu pomalý. Ještě k tomu ale potřebuju jednu věc. Počkej na mě na farmě, Vášo. Hugo, kam jdeš? Ojeje. Haha, to je ono. Tohle není smetí, je to přesně to, co udělá z Huga nejrychlejšího strašáka na světě. Přeji dobrý den, Bořku. Všechno v pořádku? Ano, pane moudrý, máme tu všechno, co potřebujeme. Skvěle, nechal jsem uzavřít tu silnici přesně, jak jsme se dohodli. Díky, pane moudrý. Bezpečnost především. Přesně tak, pane moudrý. Co dneska stavíme? Co to bude? Závodní dráha? Závodní dráha? Pro pána to určitě ne, Julčo. Je to spíš naopak. Na vozovku přijdou zpomalovací pásy. Skvěle, mám rád zpomalené věci. Je, a co to jsou ty zpomalovací pásy? Víš, ty jsou tu proto, aby lidé, kteří přecházejí vozovku, byli v bezpečí. A to, to zpomalí úplně všechny? Ne, tak docela. Zpomalí to hlavně auta a ta pak pojedou správnou rychlostí. Rolík jezdí pořád pomalu. Pomalu, ale jistě. Ano, tak to má být, Rolíku. Dobrá, teď vás opustím, Bořku. Musím zkontrolovat ještě něco jiného. Naschledanou. Naschledanou. Takže, kamarádi, pustíme se do práce. Jdem na to, parto. Dokážem to postavit? Jasně, dokážem. Co to děláš, Hugo? Ta-da-da. Je tu skateboardový Hugo, nejrychlejší strašák na světě. Tak tohle jsi dělal. Haha,
Ustup, Václave, já pojedu. Ty na tom umíš jezdit? Jsem vyhlášený skateboardista, Vášo. Kša, jdi pryč. A du je... Ty strašná ukrákaná vráno. Hugo, myslel jsem, že jsi říkal, že jsi vyhlášený. To jsem. Ale musím jezdit tam, kde si na mě nebudou sedat vrány, rozumíš? Počkej na mě, Hugo. Chci se dívat. Beďo, potřebuju další dřevo. Dobře, Božku. Bezva, to bednění máme hotové. Teď do něj nalijem beton, Julčo. Julčo! Julčo, slyšíš? No tak, Julčo, máme tu práci. Promiň, Božku. To je moje oblíbená písnička. Zní asi takhle. Ano, to znám, ale teď musíme nalít beton. Opravdu na tom dokážeš jezdit, Hugo? Samozřejmě, že to dokážu. Jsem vyhlášený profesionál. Azore, ne. A běž mi z cesty, Azore. Teď si s tebou hrát nebudu. Ty jeden uštěkanej, uvrtěnej pse. Jsi opravdu vyhlášený, Hugo, ale vyhlášený komik. To není k smíchu, Václave. Přesně tak, Julčo, nalívej. Už to bude. Dost. To už je všechen beton, Božku. Díky, Julčo. Tyhle zábrany budou dobře držet, až beton zatvrdne. A teď to ještě pěkně urovnám. Výborně. A máme to. To je ale dřina. Bezva, skateboardový Hugo se nyní vydá do města. Myslím, že bys neměl jezdit na silnici, Hugo. Bez obav, Vášo, vzhůru na cestu. Já? To ne! Hugo? Počkej, Hugo, jedeš moc rychle. Cesty! Hugo, stůj! Tak, máme to. Tahle vozovka bude bezpečnější. Děkuju za spolupráci. To nestojí za řeč. Díky, Božku. To je dobré, dělám to rád. To je přesně práce pro mě. Kdo z vás to chce zkusit? První? Já bych chtěl. Božku. Jo. Počkat. Může jenom jeden. Já jsem nejpomalejší, měl bych jet první. Ale já taky dokážu jezdit pomalu. No, toho prvního vyberu sám. A domnívám se, že to bude... Hugo! Pozor! Hugo! Není ti nic. Asi ne. Tedy myslím. Dobře. Teď už si budeš pamatovat, že na silnici si nehrajeme. Není to dovoleno. Je to nebezpečné. Já vím, Božku. Promiň, Božku. Je, Božku. Nejde mi to sundat. Možná ti s tím pomůže tvoje přítelkyně. Je, to ne. Ty strašlivá vráno, odleť. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová,
David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.